své hráče. Daniel proti Krošeljovi. Neuspěl. A tady to vypadá na nějaký svalový problém. Milan Guláš dostává trest na 5 minut plus do konce utkání. No, Jiří Šimánek a Jakub Korejs radši klidili ke straně. Liberecká šance a tohle už gol bude, David Grieger. Kivia ho ještě jedna zrážka, Eberle, toto už je stále ve zářití. Boleslav vítězí a vede 3-1 na zápasy. A Svačina dává další gol. Málo času má Sparta. Rozdělte si Slovotřinec na dvě slaviky s důrazem na tu první. Tři play-off, tři tituly, opět vítězný Třinec.